Velřimov, město rekordů. 7. a 8. června. Největší přehlídka rekordů v Evropě. V pátek od 15:30 s Vysočinkou a rekordmany. V 19:30 gala večer s ohňovou show, hercem Josefem Dvořákem a s obrovskou kráčející loutkou s hlavou na úrovni střech okolních domů. V sobotu největší pes, nejdelší auto, folková legenda Slávek Janoušek, horolezecká stěna, dřevosochaři, Vysočina filmová, humanoidní robot Matilda, největší pletený sněhulák, dinosauří sprint na 50 metrů a do toho koncerty revivalů. Beatles, ABBA, Robbie Williams, Bee Gees a Bonnie M. Kupa stanovišť, prohlídky Muzea Kuriozit a v 19:30 gala večer Rekordman roku. Akrobatické rekordy, rozbíjení kamenů poslepu, ocenění pro Václava Chalupu a Štěpánku Hilgertovou, kteří nejvíckrát reprezentovali na olympiádě. Plus koncert kapely Pilsen Queen Tribute Band. Jo, a vstup je zdarma. Velřimov 7. a 8. června. Zve vás agentura Dobrý den, Kraj Vysočina, město Velřimov a Český rozhlas Vysočina.